Jsou věci, ke kterým lze získat citový vztah, například kvalitní spacák, ženy někdy milují třeba myčku na nádobí nebo sušičku. Loni o prázdninách jsme se s rodinou zhodli, že sem patří i vařič Jetboy. Blíží se další prázdniny, tak tímto videem vám ho představíme. Kolik máme ujeto? 720 km. Rozbal. Tady to miluji. Tak co pak tady máme? Tady máme kompletně vařič. Máš tu bombičku? Prosím? Máš tu bombičku? To není bombička, ale cartridge. Já tomu říkám bombičku. Tady máme Eschus a tohle je ten podstatný vynález. Tohle to drží a koncentruje teplo. Takhle se to nasazuje na sebe. Asi teda. Já jdu pro tu bombičku. Tak běž pro tu bombičku, prosím tě. Nebo co to je? Toto je, když to vyrvu, vytáhnu. Stabilizátor, ano, výborně. Varování, radši byla tady nebudem v úvahu. Cartridge chytit, nasadit. Bombička. Bombička, jo, bombičku. Bombičku chytit, nasadit. Dotáhnout až na doraz, rovno se to o sebe opře. Já tam jdem toto. Tak tam toto dej. Tak, zaber, je to tam. Kafe! Evičko, přineseš mi vodu? Já. Tady je zapalovač. Normální. Vlej to tam všecko. Všechno. Tak. Čekala, tak to Evička udělala na můj pokyn. Tak Lucko, skoč si pro další vodu. Jasně. Čas. 9.54, mám tu vzhůru nohama. Tak Lucko, pojď nalít tam taky. Otevřeš to? Otevřu ti to. Nalít to tam. Jenže tady už vaříme. 9.55, mám tu vzhůru nohama, ale je to, aby byl vidět čas. Tady se podíváme, že už tam jsou bublinky, že už to řve. Tak už to vypne. 9.56, jo. Pozor holky, já to tady sundám. Kafe? Pozor. Ne, čaj. Pozor. Teď. Zalívám druhý. A co s tím videem budeš dělat? Ještě nevím. Nám pomalu, ale jistě připravuje dnešní menu. Tatínku, co je dnešním menu, prosím? Rajská polívka instantní, míchaná klacíkem. Ano, tady krásný klacík, ano. Vzmějte se, tady je prohlubeň, to je skoro jako žlička. Budeme to z toho taky všichni jíst. Výborné. Chce někdo ochutnat? Já. Tak pojď. Já tak, dobře, Evička byla první. Ham. Lucinka. Můžeš to rovnou baštit. Vypadá to, že tímhle tempem nám dlouho vydrží. Chutná, viď? My jsme trošku zapomněli na lžičku. Ale jenom maličko. Ne, my víme, že nemáme mnoho jídla a budeme putovat několik týdnů, tak musíme s jídlem šetřit, aby nám vydrželo. Jako když si polárníci, co to pliveš? To něco vylahne, to nevadí, z kura. Klacku. Kura. Jako polárníci, na polárních výpravách, jak jsme včera načerpali informace v muzeu Fram, že jo? Můžu taky brát? Můžeš taky brát, ale hlavně to nesvrhni. Evi. Ne, díky. Na mě to ještě pálí a ještě je to takové... Zahal jsem do paši kůru.